Já jsem měla možnost poslat dopředu konkrétní dotazy, což bylo skvělé, protože už dopředu paní konzultantka tušila, na co se budu ptát, takže jsme potom nemuseli ztrácet čas. A dále jsem jí poslala naše aktuální ŠVP, na které se potom podívala a už věděla potom, když jsem se jí konkrétně ptala, v jaké oblasti potom budeme spolu řešit. Konzultace mi právě pomohla v tom, že mi paní Vaňková poradila, abych začala tím, co je teďka nejnovější, a to zásadní, co se v tom mění, a to je tedy nová informatika. Navedla mě na web i e myšlení, kde jsou jednotlivé struktury ešvp, podle toho, jestli ta škola je odvážná, chce si to udělat celé po svém nebo se drží při zemi a jde takovou tu klasiku. A mně se líbila struktura, která tam v tom EšVP na i e myšlení, která se týkala informatiky, byla daná. Nebylo to úplně jednoduché v tom, že by ta informatika se jenom z toho ŠVP našeho vyjmula, ta stará informatika dala se za novou, ale byly tam další věci, třeba počty hodin, jak nahradit a vzít z jiných předmětů, abychom tu informatiku mohli učit v tom počtu hodin, které byly potřeba. Ta struktura toho ŠVP, co se týkala informatiky, mi pomohla v tom, že jsem si vytvořila takovou šablonu, podle které by jeli učitelé v ostatních předmětech. Konzultace mi určitě pomohla, určitě ji doporučuju, protože jsem hodně tápala a spoustu věcí mi to ujasnilo. Jak vidíte, konzultací se nemusíte bát. Tak se neváhejte obrátit na krajského koordinátora na krajském pracovišti nebo koukněte na naše weby.